Takže hurá na aktualizaci. Verzi firmwareu Bluetooth modulu lze zjistit přes nastavovací telefonní seznam. To znamená, že paměť, seznam. Nejlepší přístup je pomocí šipky dolevo. Doleva, tím se zobrazí, je to jedna z posledních položek. Takže ty verze jsou tři. Pokud je na začátku pouze V, tak se jedná o firmware. Pokud je na začátku V a B, tak se jedná o verzi bootloaderu. A pokud je na začátku V a dvojité V, tak se jedná o verzi toho Bluetooth modemu na té desce. Takže nás bude zajímat momentálně verze firmware a verze bootloaderu. Takže momentálně mám nějakou verzi. U firmwareu mám starší než tu, co budu nahrávat. U bootloaderu je sice pravděpodobně asi stejná, ale postup ukážu a to, jestli je aktualizace správná nebo ne, tak to nezáleží, jestli se přepisuje ta samá verze anebo novější. Takže nejprve bude ukázka, jak se aktualizuje firmware a poté ukážu, jak se aktualizuje bootloader. Takže aktualizace firmware. Zajedeme do telefonního seznamu. Zařízení musí být odpojené a vybereme tuto položku dvě aktualizace. Nyní se objeví nápis vložit SIM a na zařízení, které už je předtím spárované, což je popsané v jiné kapitole, zajedeme do balíčku s firmware a odešleme soubor BT Phone P2 V2 BTB. Takže já ho vyberu a odešlu ho přes Bluetooth. Tak soubor byl odeslán. Do 10 vteřin nápis vlož SIM kartu zmizí a zařízení se restartuje a po chvilce po restartování se zobrazí jakoby formou vyzvanění nápis ten nová verze firmwareu. U starších modelů ta hláška nezmizí, takže zeleným tlačítkem se potvrdí. Poté se začne vlastně, rovnou se připojí a pokračuje tak, jak se má. Takže momentálně se mi to připojilo znova k telefonu. A teď aktualizace bootloaderu. U aktualizace bootloaderu může být zařízení připojené k Bluetooth modulu, ale musí být připojené to, z kterého se aktualizace provádí. Momentálně nemám připojené žádné zařízení, ale to je úplně jedno. Takže na zařízení, z kterého budu aktualizovat, zajdu v balíčku s firmwarem do složky Boot a vyberu Bootloader BTB. Odešlu přes Bluetooth. Tak. Po odeslání se zobrazí bootloader OK. Pokud se zobrazí bootloader OK, tak aktualizace bootloaderu je v pořádku. V případě, že by se zobrazilo bootloader a 2x místo OK, tak nastala chyba a je třeba to buď provést znova, nebo předtím pro jistotu aktualizovat firmware v případě, že není, a nebo mě kontaktovat.